Takže ahoj, tady je Veronika Diamondbear a vás vítám u tohohle videa. Dneska to bude něco úplně jiného, než na co jste zvyklí. Dneska jsem si pro vás přichystala takzvaný tutoriál. Nakonec jsem se rozhodla, že udělám jednotlivý tutoriály, budou teďka asi vycházet často, protože ono není zase až tak těžký jeden, dva točit, odhaduji. A vlastně bude několik dílů a v každém dílu se rozebereme jednu prostě část videa, nebo efekt, nebo transition, jako přechody, nebo tak něco, co já používám ve svých videích. Nebo možná ještě nějaké věci, které jsem ještě nikdy nepoužila, ale umím je. A dneska si ukážeme jeden takový efekt, který jsem použila v mém videu Unity. A nebo ještě v jednom videu, který jsem zatím nezveřejnila. Jedná se o takzvaný prostě... Já tomu říkám, že vám to vybere jenom jednu barvu, kterou chcete, a ostatní bude černobílý. Jmenuje se to teda Color Corrector Secondary, nebo aspoň to se na to používá. Takže jdeme na to. Tady si vemu nějaký random video, zrovna jsem vzala docela krátký, nevadí. To prosím, nevěřte, já se trošku zpomalím, ať ho mám trošku delší, ale přeznamená na přepisko. No, nevadí, nějak tak. Takže prostě tady máte video, jo, nějaký, který si vyberete. A tadyhle pomocí toho color correctoru, sorry, neumím mluvit, je normálně k dispozici v klasickém Vegasu, nemusíte si nic stahovat. Vlastně tam dáte default. No a teďka začne to takový trošičku těžší. Dáte si tady custom a vlastně dejme tomu, že chci ve videu, aby bylo všechno černobílý a jenom moje jakoby vybavení, takový to červený, co mám na sobě, prostě bylo vidět. Takže tady mám select effect range a u toho takový prostě kapátko, jo. Tak to si vezmu a vyberu si tu barvu, kterou chci, aby tam prostě bylo. Au, co se to stalo? Dobrý. Vyberu si tu barvu a mám ji teďka vybranou. Dám si tam Invert Mask a tady si dám Saturation na 0. Teďka vlastně se šel celý obraz do černobílý a zůstává tam jenom ta naše barva. A teď si s tím jdeme hrát, aby byla vidět tak, jak chceme. Já to tady ještě s dovolením toto na chvíli zavřu a to jenom přiblížím, aby to bylo líp vidět. Takže všechno je černobílý, tak. A teď konc. Tady, teď jsem vás asi úplně zmatla, ale to je jedno, snad to chápete. Takže tady si dám nejvíc na low a nejvíc na high. Vidíte, že se tam objevilo trošku víc té barvy. A teďka tady to dám nejvíc na high a budu si hrát s tím low, aby to bylo tak, jak chci. Když to chcete třeba jenom takhle, já to chci úplně na nejmín, takže tam mám vidět celou tu červenou. Tady si to když tak ještě můžete s tím pohrát, jako jestli tam chcete ještě takhle, že by tam zmizelo jenom to nebe. Tady jako zase nějak si s tím můžete pohrát, jo, ale to já moc nedělám, že se... Jo, ne. Čekaj, to nemůžu trefit tak. No, dejme tomu. Tady to můžete trošku smutnout, aby to bylo jakože taky hezčí. Tady se můžeme podívat, že pardon za ty lagy, ale vážně je to prostě vidět jenom ta červená, nic víc, všechno ostatní je černobílý. Jak říkám, je to zajímavý efekt, třeba ještě tohle bych vám mohla ukázat. Když si ho dám teďka pryč a budu to mít jako normální video, já to trošičku oddalím a hodím se na to nějaký třeba color corrector. No já teďka nevím, no protože bych tam hodila, no třeba. A mám tam color corrector na tom a teďka se mi jakoby ty barvy v tom videu změnily víc na červenou, podle toho, jak jsem si to tam samozřejmě nastavila. Color corrector myslím, že si že ani nějak nemusím do tutoriálu dávat, že to je prostě jako celkem jasný. A teďka, když na to dám jakoby ten... Co mazala, ježiš, to musím odklikat znova. No a teďka vidíte, že prostě tam mám i jakoby jináčí trošku barvy. A je to tím, že jsem tam dala ten color corrector. Kdybych ten color corrector, to je jazyk kolem lidičky, dala jakoby přesto, tak to bude takhle pofidelně vypadat, ale jako vypadá to taky zajímavě. Ale mě to přijde věcí takhle. No i když. No to je jedno, prostě si s tím můžete hrát jak chcete, zkoušet takhle různý prostě kombinace, když dáte ještě něco, bychom mohli zkusit.
Je to tady všude nám max na červeno, no. Tak z toho vznikne tohle. Je to nádhera. Nevadí, takže to je všechno asi, co bych vám k tomu efektu řekla, jakoby. Možná si to ještě zkombinovat nějak jako s chroma keyerem, ale to už vážně nevím, do toho se mi moc pouštět nechcem. Takže tak se to dělá, no. Když tak, napište mi do komentářů, třeba pošlete mi moje videa, jenom moje, prosím vás. A čas efektu, který byste chtěli vědět, jak se dělá, a já vám ho v příštím videu prostě ukážu. Já nevím, mně přijde jako lepší dělat tyhle ty tutoriály, jednotlivý tutoriál v každém dílu, než prostě to naplácat několik tutoriálů, teď jsem se bouchala ve skříň. Několik tutoriálů do jednoho videa, že pak byste ho vlastně měli guláš, no. Takže prostě to bylo takový kecací dlouhý videa o tom, jak to vysvětlím, no nic. To je všechno, uvidíme se u dalšího tutoriálu a zatím ahoj!